Hezký nedělní večer, i dnes pro vás máme zajímavosti ze společnosti, vítejte. Herec Martin Písařík se kromě herectví věnuje také hudbě. Už několik let hraje s kapelou Akustik a právě teď spolu vydávají první desku. Svých fanoušků si váží natolik, že jim nové album dokonce i osobně zabalil. Už pomalu myslíte na předvánoční úklid? A zvládáte ho sami, nebo byste gruntování raději někomu přenechali? Tak právě na to jsme se zeptali i známých tváří Dagmar Patrasové, Kateřiny Krystalové a Ivany Andrlové. Opice, hadi, prasata nebo vlk? Ne, následující reportáž nebude ze zoologické zahrady, ale z domovů zahraničních celebrit. Jejich fantazie při vybírání domácích mazlíčků někdy opravdu nezná mezí. Všechno je ztraceno. To je nový film, ve kterém exceluje Robert Redford. Oscarový herec v něm hraje úplně sám, muže opuštěného uprostřed oceánu, který bojuje o přežití. Nečekejte tak žádné dialogy. Pro některé kritiky je to doslova filmový mezník, pro 77-letého Redforda jedna z nejnáročnějších hereckých zkušeností. Nejznámější kulturista bývalého Československa a představitel Supermana ve známém filmu Kdo chce zabít Jesse, Juraj Višný, dorazil do Prahy. Vyspovídali jsme ho, jak na natáčení této známé české komedie vzpomíná. Juraj Višný se profesionálním hercem nakonec nestal, na rozdíl od mnoha jiných známých sportovců, kteří z nich prorazili až na filmové plátno. VIP zprávy splnili sen divačce Aleně z Českého Brodu. Ta si přála setkat se s Robertem Kodymem z kapely Banastovy věci. Jak toto dojemné setkání probíhalo, vám ukážeme v následující reportáži. Hledání talentů v show Československo má talent pokračuje. Ani v dnešním díle nebude nouze o překvapení a emoce. Dokonce padne i rekord. Ano, show Československo má talent začíná už za pár okamžiků, tak se určitě dívejte, bude to stát za to. To je pro dnešek vše, zítra se na vás těší Mahulena Bočanová, krásný večer.